Nenáhodou se bál dobrovolných hasičů městské části Praha 1 konal v Malostranské besedě. Právě tady byl totiž jejich sbor založen a navíc její prostory mají neopakovatelnou domácí atmosféru. Není to pouze pro hasiče, je to pro všechny naše příznivce, je to pro občany Prahy 1 a pro všechny, kteří s námi spolupracují. Je to prostě standard, všichni se na to těší a každoročně se to opakuje. Já myslím, že naše jednotka dobrovolných hasičů není proslavená jenom hasičskými bály, ale hlavně to, jakou formou a jak výrazně přispěla třeba k protipovodňové ochraně Prahy. Navíc to vynikající parta. Na bále se tančilo, ale nechyběl ani domácí výborný guláš a tlačenka. Pivo mělo správný říz a i nějaký ten panáček se vypil. Konečně, proč ne? Vždyť pro dobrovolné hasiče z městské části Praha 1 byl ten loňský rok velmi úspěšný. Díky městské části Praha 1 jsme, a musím říct magistrátu tedy hlavně, jsme získali konečně novou automobilovou cisternu a musím říct, že jsme na to neskutečně pyšní. Tradiční tombola čekala na své šťastné výherce v podobě trofejního paroží, lehtivé literatury, špekáčku, sušených hub a salámu a také výborné tlačenky. Tedy v době našeho natáčení ještě byla na svém místě. Ale Josef, no, kde je ta tlačenka? Setkáváme se tu nejenom naši jakoby ze sboru dobrovolných hasičů, ale samozřejmě spousta přátel z Prahy 1 i z okolí. Byla tu uvolněnější atmosféra, jako každý rok jsme se sešli celá parta, účast byla veliká. Letošní bál dobrovolných hasičů městské části Praha 1 se povedl a ten příští, na ten se budeme těšit i my. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.